Dámy a pánové, naším dalším hostem je Vlado Doprovodský. Dobrovodský, čerstvě vyvolený vítěz. A my se teda vidíme po druhý, vždycky, když vyhráte, tak zase takhle sejdeme. Po druhý. Co po druhý? Těšil jsem se na vás. No ale po druhý. Po druhý, ano. Jo, vy jste řekl po druhý, tak podrážděně. Ne, v pořádku, ne. V pořádku. A to jsem rád, ale to je asi 8 let, ne? 8 přesně. 8 let. No a tak ještě zajímavější je to, že jste tam znovu byl a znovu vyhrál. No. Je to normální? Asi ne, ale povedlo se to. Jo. Přál jsem si to strašně, děkuju moc. Tak počkejte, za co děkujete? Tady těm lidem, že mi to poslali. Že vám poslali hlasy, ono jo. Se tam vlastně hlasuje, že jo, volí. Já jsem nervózní po tak dlouhý době znovu u vás, já jsem se bál tady normálně jít. Ale jsem rád, nebojte, že tu jsem. Nebojte, to přejde. Dobře. Lenka by vám mohla vyprávět. No. Ne, ale tak... To je jedna kuriozita. A druhá je, já jsem si říkal, když jste tam šel znova, že to asi nebylo tak hrozný poprvé. Po druhé to bylo horší. No ale tak vy tam vždycky děláte, že je to tam hrozný. A díky tomu to vyhrajete v podstatě. Já nedělám, že je to hrozný. Ne, vy vyhrajete tím, že děláte ty své bengály tam, jak je to hrozný. No, to bylo zprostý teďka jako bengály. A víte co? Pozor, už nejsme ve vile, tady si můžu říkat, co chci. Jo. A nebude nás někdo hodnotit v nějakým rudým koutě tady, nebo jak to tam má. Bylo to náročnější, opravdu. No ne, ale tak já si myslím, že vy tam máte určitou favorizovanou pozici tím, jak vyvádíte trošku. Se rozčilujete, že jo? Vy byste se tam rozčiloval taky. To je možné, já tam nelezu, ale... Já vím určitě, že vy byste se rozčiloval. Ne, ale to se nemusíte obhajovat. Jo. To je možná právě to dobrý, že se... Vy takovej jste i v soukromí asi doma, ne? Tak až tak hrozný to není. Víte co, ten tlak tam byl větší. V normálním životě to tak nemám. Tak dvakrát, třikrát do roka bouchnu a potom je to v pořádku. Já by bouchnu, to trvá to 4 měsíce, ale pak to jako zase... No, ale vy jste tam přišel do té vily odkud? Žil jste... V Česku? V Praze? Nebo kde? Já jsem žil rok teďka, předtím jsem žil skoro čtyři roky ve Španělsku. A já jsem se vrátil, že si vyřídím věci, které potřebuji, včetně prodeje bytu. A to je zavyvolený ten byt asi, ne? Ano, to je ten byt, ano. Tak většina věcí, co máte, máte zavyvolený, ne? Ano, to je pravda, no. Všechno. Svoje máte vlasy a jo. Zbytek je zbytek. No a tak vy jste přijel ze Španělska, kde jste 4 roky žil, jo? Ano. Si vyřídit, vy jste říkal poslední věci? Já jsem si naplánoval, že se přestěhuju do Madridu a že půjdu za tím, co mě srdce táhne. Což je co? Madrid. Madrid, no já jsem žil ve Valencii, ale zkoušel jsem herectví a na to jsem se... jsme tady tři. No, vy jste herci, já herec nejsem. Já jsem, mám za sebou jenom 5měsíční kurz. Já jsem si to zamiloval. A... Ale ve Španělsku jste to dělal? Ve Španělsku. No, to mi ne. Mentalita je jiná, je rozdílná. No, a tam by vám to mohlo vyhovovat trošku, ne? No, ten jeho východ je takový temperamentní. To jsou Katalánci, Valenciánci, tak tam to je takový temperamentnější. Ten sever je takový klidnější. To jste tam pracoval a přitom jste dělal... Začal jsem úplně od píky. To znamená klasicky manuální práce od sběru mandarinek, pomerančů, přes uklízení. Potom no než sběr mandarinek a to pro vlastní potřebu a pak ne, jako brigáda? Ne, mandarinky nenávidím ani pomeranče, nemůžu to no ani takhle. Vidět. Nejím no ale to jste celý vy, hele, vy jste ne. Ve Španělsku nenávidíte mandarinky. Ne. A kdybyste byl tady, tak nesnesete hrušku, hele, takže ono jako... S váma je to někdy těžký, no dobře, ale takže neříš sběr mandarinek a takhle, no. A postupně přihlásil jsem se do školy, jazyk a tak, jak to jde. Postupně bydlel jsem v takové oblasti, kde bydlejí spíš Afričani, Poláci, Bulhaři, takže tam jsem začínal od píky. A postupně jsem si přihlásil jsem se na kurz jazykovej, potom na státní školu jsem bral nějaký kurzy jazykový, pak jsem se seznámil ještě s přítelem a díky příteli mě navedl
jakým směrem by jsem se měl. Jak, počkejte, navedl, jakože řekl, věnuj se tomuhle? Ne, já jsem šel jednou z práce, já jsem kuchař, že jo, 19 let, a nejsem šťastný po této stránce, nenaplňuje mě to ducha. A já jsem vždycky záviděl příteli, že říkám, ty jdeš tak šťastně do práce, má 58 let. A on dělá celý život učitele. A přišel jsem z práce, sednul jsem a říkal jsem, já ti tak závidím, že jdeš do té práce šťastnej a vracíš se šťastnej. Hmm. Já říkám, já jsem to ještě v životě nezažil. Takže si se mnou hodně promluvil do hloubky. Aha. A řekl jsem, po čem toužím, co jsem nikdy neřekl ani před léty, ani v podstatě doma. Úplně. No, tak... Co? Vy umíte vždycky dostat každýho. Ne, to ne, to je, co jste to řekl? Já jsem chtěl být kdysi tanečníkem klasického baletu, to mi nevyšlo. A herectví. Já se stydím. Nestyďte se. Budu červený jak ta sedačka. No, to se nemusíte stydět, no ale tak podívejte, na druhou stranu mě přihlásili kdysi na taneční zkoušky na konzervatoř, kde, ale já jsem tam byl jediný heterosexuál, tak proto jsem to pak nedělal. Protože jsem se tam necítil dobře vůbec. Ale vy jste takový liberální homosexuál, ne? Otevřený, že jo? No, tak já to neřeším hlavně. No právě, ne, já jenom, abyste se neurážil, nebo ne, to já nejsem, já vůbec ani to nemám rád, to menšinování. No, pak jsou takový ty typy, co řeknete kam nám, oni už jsou podrážděni. Ne, mě to vůbec, já tě nežiju, ani mě to nezajímá, abych pravdu řekl. No, tak já jsem si to jenom ověřoval, jestli to jak to bylo, když jsme se poznali poprvé. Ale, no dobře, tak jste šel na ty kurzy herectví. Pět měsíců. A co jste tam dělali tak jako zhruba? Ježíš, to bylo strašný. Já jsem neuměl vůbec řeč, jenom ty základy a všechno jsem to chytal tam, takže jsem spíš pozoroval, než jsem pochopil, co pan profesor po mně chce, děkuji vám, už mi vyschlo. Začal jsem objevat, kdo to je, Stanislavský, Grotovský, tady tyhle ty věci, vůbec mi to neříkalo, vůbec nic. Našlo vám to, nebo měl jste pocit, že vám to jde? No, myslel jsem, že ne. Já jsem byl tak vynervovaný, že hlavně mě nebrali mezi sebe. No, ale tak to je jako v té vile teda s dovolením. No, v podstatě máte pravdu. Jste tak vynervovaný, že... Tady je to z vás, ale tam to bylo z těch jiných. No a ve vile je to z koho jako? S lidi, ale vy jste jiný než oni, s vámi, no. By to bylo lepší, si myslím. Jako ale... po čase. Vy máte mozek. No. Neříkám... Neříkám, že všichni ho neměli, ne, to ne, díky za lichotku. Ne, vy máte něco, co mě přitahuje, rozumíte tomu? Můžu být otevřenej. Pozor, oni to berou, že to říkáte jako homosexuál, víte? Ne, to mě nezajímá, co oni řeknou. Ale můžete být otevřenej úplně. Mě se na mužích, na muži je opravdu přitažlivé to, když je inteligentní a má obrovský smysl pro humor, což vy máte. No. Když jste řekl to obrovský, jak jsem byl vynervovaný. Ale dobře to dopadlo. Akorát si nepamatuju. Já vám chci říct, jenom vedle vás sedí dáma, její úplně špatně z nás. Ne, není? To není, je to dobrý, Lenko, nevadí vám to? Ne, aby jsme vám to nějak nenarušili tady. To, že my jsme zvyklí s Vladem to takhle probrat jako do mrtě. Ne, já se bavím. No, dobře, tak jste tam dělal herectví a jak došel na ty Vyvolený? Tam jste studoval herectví a najednou tady Vyvolený. Víte, co se mi v životě vždycky stává? Ne. Že vždycky, když za, vždycky za něčím, když jdu, tak se mi stane, že si vám myslím, že už to... Vleze. Ano, přesně tak. No, tak ale celý život to tak mám, protože jsem si něco naplánoval a vždycky mi do toho něco vleze. A už jsem byl zoufalej v tom, že říkám, už to nevydržím tady, protože jsem se vrátil do kuchyně, kde samozřejmě jsem potřeboval vydělávat všechno. Jako v Česku? V Česku, protože nemůžete být bez práce, musíte ano, makat, že jo? Ano, takže jste přijel sem, tady jste šel zase zpátky do té kuchyně. Kde... Ano, tak jsem si, aby jsem si dal ty věci do pořádku, že nebudu umět mluvit, to je strašný. No. Ty poslední věci, jak vy tomu říkáte. Jo, ty poslední věci, ano. No.
A do toho přišla asi nabídka. Přišla, byl jsem v kuchyni, zrovna ve skladu jsem něco dělal a zavolala mě paní, že jsem vyhrál, nebo vyhrál, že si lidé přáli, abyste se vrátil. Koho by si přáli ve Vyvolených. No to tam nikoho jiného neznají než vás už dneska. Tak. Jste vyvolený symbol. No ale jako i ty, co soutěžící, co byli z těch jiných řadách. Takže jsem to byl já, takže no. Mě oslovili, já jsem řekl té slečně, co mi volala, tak jste magor vy nebo já v tu chvíli, protože jsem s tím nepočítal, že se bude moc někdy opakovat něco takového. Protože já bych se v životě na to nepřihlásil, že bych šel castingy a tyhle ty věci. No ale takže jste to vlastně přeskočil, že ano. Vás chtěli a 3 měsíce nebo jak dlouho? 3 měsíce, 100 dní. To bylo hrozný. No hrozný, tak ale jste tam šel dobrovolně, hele. Ano, dobrovolně, tak samozřejmě víte, co dostanete možnost, tak a zase jste si něco vydělal, ne? Ve druhej byt teďko. Povedlo se, ne, teď to je ve financích. No a vy byste se tam případně chtěl vrátit a hrát tam? Hrát, jak já můžu hrát, když ještě jsem v životě nehrál. Na to... No, o to větší nervák bude to první hraní potom. To bude hrozný, no. To, když jsem se poprvé objevil jenom na zkoušce tam, tak to bylo strašný. Cyrana z Bergeraku a to bylo šílený, protože jsem se to naučil a vůbec jsem ani pořádně plus minus jsem věděl, co a jak. A byl jsem, no, polívalo mě horko všechno, rudnul jsem, to bylo šílený. No to zažil jste to před lety, to muselo být hrozný. No to má herec každý den. Aha. Ale bylo to nádherný pocit. No dobře. Potom. Pozor. Musíte dávat pozor na jednu věc, co se taky stává, že herci je nádherný, ale divákům ne. Aha. No vy byste si mohl udělat někde vilu jako atrakci a nějakou dobu by tam Češi se chodili na nás a museli byste být pořád podrážděný. Abyste je nesklamal. To záleží, koho by mi tam dali. No to jsem se chtěl zeptat, kdybych vás třeba tady chtěl jako takhle rozdráždit. Co je taková oblast, kde to je tutovka trošku? Já nevím, já z vás necítím, ne že byste země, chtěl. Ale co vás rozčílí, že? Na co když dojde? Když mi co? Někdo vymejvá mozek, nebo že mi vědomě lže. No, ale tak to jsou takový závažný věci, ale tak tam v té vile taky nebyly závažný. Tam vás pobouřilo kde co já pamatuju. No a někdy vám stačí přece na něco, jste alergický trošku. Tak maličkosti třeba. No. Takový, co jsou takový vaše? Já nevím, lenost. Lenost! Vás dráží, jako když někdo líne? Vůči mně, že jo, když třeba se něco dělá. Jako, že někdo Řekne někdo, že něco slíbí, něco udělá, pak to nechá a to mě tak nějak jako... Dobře, a vy jste jako pořádníček takovej. No, co se týče papíru a toho ne, ale co se týče doma, tak myslím si, že dost. Vladko Dobrovodský! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na shledanou buď tady v divadle Archa nebo u televize Prima, pokud se budete dívat, bude to hodně Prima.